další čtvrtek a tentokrát budeme mluvit o sušenkách, protože tohle to je taková srdeční záležitost. Na to ujíždím, to se musím přiznat, jako tohle to prostě ty sušenky chuťově jsou neskutečný, opravdu. Navíc dělají dva druhy sušenek, tak nějak. Dělají vlastně, který nahazují jakoby klasický jídlo, má to i nějaký sachary, takhle. Takový normální složení, co se týče, vy vidíte, dělají vlastně real food bar. To je právě ta sušenka toho opravdového jídla, kde máte v té sušence 20 gramů proteinu, 34 gramů sacharidu a 11 gramů tuku. Jo, všechno je to z docela dobrých zdrojů. Vlastně firma 5% od Richa Piany se nesnaží nějakým způsobem nahrazovat bílkoviny syrovátkovým proteinem a takovýhle věci, ale hodně využívají zdroje, jako je maso, vaječný bílek a tohleto všechno. Takže všechny ty sušenky pracují na způsobu toho, že jako bílkovina je tam daný vaječný bílek nebo nějakým způsobem nějaký koncentrát nějaký bílkoviny, nějakého masa třeba. Co se týče příchutí, dělá se většinou ve čtyřech příchutích a teď nevím, jestli ty Real Food Bar se dělají, myslím, možná jenom ve dvou příchutích. A pak tady máme ještě druhý sušenky, které jsou trochu na způsob keto diety, když to tak řeknu. Podle názvu je to asi jasný, knock the carb out. Takže prostě je tam omezený složení sacharidů, když to tak řeknu. Jo, ty sušenky se všechny pohybují. Na nich je zajímavý, že každá sušenka z jiného příchutí má trošku jiný složení. Jo, tady vidíte, že prostě všechno se to pohybuje, ale do nějakých 10 gramů sacharidů. Takže někdo, kdo je na nějaký low carb stravě nebo nějaký keto dietě, tak si myslím, že to není úplný problém. Hlavně ta chuť těchto sušenek je úplně neskutečná. Jo, moje oblíbená je teda, musím říct, peanut butters, jako cookie chip, jsou výborný. Jako, nevím, jak to udělali, ale mám pocit, že když to rozkousnete, tak vevnitř je ta sušenka fakt kutá, jako je to nepochopitelné. Ještě začali dělat kokýsky klasický. Tak je to spíš na způsob nějaký keto diety, protože to má jenom 1 gram sacharidů, nějakých 20 gramů proteinu a asi 15 gramů tuku, ale ke kafíčku topovka. Takže sušenky, srdeční záležitost a určitě se vyplatí zkoušet a vyzkoušet všechny, protože jsou fakt výborné. Tak to byly sušenky. A to bylo všechno.